Ahoj, Mio, ahoj, Same. Ahoj úplně všechny děti i neděti. Často se mě ptáte, proč vždycky na začátku nejprve zdravím Miu a Sama a teprve potom všechny ostatní děti a neděti. No tak vysvětlení je úplně jednoduché. Jsou to vnoučata, která žijí někde na druhém konci světa. Kde? No, někde tady. V Kostarice. A tak si je pohádkami rád připomínám. A jim, když ty pohádky poslouchají, zase možná tak trochu připomínám náš český domov. A nejinak tomu bude i dnes s pohádkou Král Křivonoska. Král Křivonoska. Jeden král měl dceru, která byla velice krásná, ale taky pyšná a domýšlivá. Jednou pořádal král slavnost a pozval na ní všechny mládence, aby si mezi nimi princezna vybrala ženicha. Jenže princezna na každém něco našla. A především jednomu nápadníkovi, králi, se náramně vysmívala, protože mu nos narostl trochu nakřivo. Hele, smála se princezna, ten má nos jako pták, křivonoska zobák. A od té doby už králi tahle přezdívka zůstala. Starého krále však domýšlivost jeho dcery velice rozlobila a tak se zapřísáhl. Dám tě za ženu prvnímu žebrákovi, který se na zámku objeví. Za nějaký čas spustil pod zámeckým oknem svou písničku potulný zpěvák a král za něj princeznu provdal. Pak se žebrák s princeznou vydali do světa. Když procházeli hlubokým lesem, princezna se zeptala, komu patří ten les? Králi Křivonoskovi. Kdyby si ho byla vzala, patřil by tobě. Ach, já uboha, kdybych si byla raději vzala Křivonosku, naříkala princezna. Konečně došli k malému schátralému domku. Teď to bude náš dům, řekl žebrák. Rozdělej oheň a uvař mi jídlo. Jenže princezna vařit neuměla. Muž jí proto musel pomoci. Od té chvíle jí nastaly zlé časy. Musela tvrdě pracovat a její jemné ruce byly celé bolavé a skrvavělé. Ty se nehodíš k žádné práci, huboval jí muž. Já teď začnu dělat hrnce a ty je budeš prodávat na trhu. A lidé hrnce a čbány u krásné paní rádi nakupovali. Jenže pak tudy jel opilý husar a rovnou do jejího nádobí. Všechno se rozbilo na padrť. Princezna měla strach, že se bude muž zlobit a dlouho se neodvažovala domů. Když se konečně přeci jen vrátila, byl její muž pryč. Teď žila princezna v domku opuštěná a chudobná. Její bída každým dnem rostla. Tu ji jednoho dne pozval nějaký muž na svatební hostinu. Myslela, že to udělal ze soucitu,
a ráda souhlasila. Chtěla si ze svatby přinést domů i nějakou výslužku do zásoby. Vzala si tedy sebou hrnec a velkou tašku. Pak si přehodila svůj chatrný pláštík a nechala se odvést na slavnost. Na svatbě byla nachystána samá znamenitá jídla. Na ničem se nešetřilo. A tak si ubohá princezna nabrala do hrnce polévku a do tašky si nacpala chleba a zbytky z kuchyně. Právě chtěla odejít domů, když tu jeden z hostů požádal o tanec. Zdráhala se, ale nic to nebylo platné. Musela s hostem do tance. Hrnec, který si schovala pod plášť, jí přitom upadl na podlahu. Rozbil se a polévka se vylila. Hned na to se jí z tašky vysypaly všechny zbytky i chleba. Hosté se smáli, až se za břicha popadali. A princezna by se byla hanbou nejradši propadla. Rychle skočila ke dveřím a utekla. Na schodišti ji dohonil pán, který ji na hostinu pozval a zavedl ji zpátky. Spozoroval, že si ho podrobně prohlíží, ale nevšímal si toho. Čím déle se na něj princezna dívala, tím si byla jistější, že před ní nestojí nikdo jiný než král Křimonoska. A doopravdy to tak bylo. Tak jí to hned řekl. Ano, jsem to já, král Křimonoska, kterému se stolik posmívala. Jsem i ten žebrák a také husar, který ti na trhu rozdupal všechno nádobí. To všechno jsem ale udělal jenom proto, aby ses polepšila. Chtěl jsem z tebe vyhnat tvou domýšlivost a potrestat tě za tvou posměvačnost. Teď ale oslavíme naši opravdovskou svatbu. Pozvali na tu slávu i princeznina tatínka a celou dvorní radu. Princeznu samu pak hned nastrojili do nádherných šatů a vyšňořili ji, jak se to na svatbu s králem patří.